Nazdar lidi, mé jméno je Killer.cz a já vás vítám u prvního pohledu na hru The Ship Single Player Mode. A nenacházím se na úplném začátku toho single player modu, ale já už jsem to natáčela, nějak se mi to nepovedlo a ta ukážka vlastně je strašně dlouhá, tak se mi to nechce dávat a nějak jsem to úplně pokazil prostě ten The Ship, nevěděl jsem, čím se zapíná mapa a podobně, takže možná to můžu zveřejnit jako nějaký to funny scénc, ale jinak ne. To protože to bylo úplný propadák. Takže nevím to zas tak perfektně hrát ten The Ship, ale nějak ten základ umím. Takže teď máme vlastně za úkol najít, vpravo dole máme úkoly, co máme dělat a máme najít tuhle injekci. Injekční stříkačku. Ne, tu to není. Je to tu? Třeba tady? Ne, jen. Ne. A to je, kde to vtedy bylo? Tady? Ne. Jsem to našel. Tady? Tady? Ne. Tady nevím. Nebo tady? Jsem to tehdy našel. Tady ne. Tady ne. Dobře, takže nevíme najít injekční stříkačku. Čtu si aspoň tady knihu. A teď musíme najít tu stříkačku. Tohle se nedá otevřít, ne. Tady něco. Tady. Tady? Jo. Tahle jo. A dám si na jedničku. Vidíte, mám tu nahraný kouštěk. Nemám to úplně celé, ale tak už se vám to vysvětlovala, že se to prostě nepovedlo. Musíme najít tohohle chlápka. Dát mu tu injekci. A počkat. A laklo se mi to. Už by to mělo. Lak, znova lak. Už. Jo, už je to v pořádku. Jo. A přestaň se lagovat. Jo. Už je. Jo, čus máme jít promluvit znova s tímhle chlápkem. Tak, tohle hra, v téhle hře jde o to, že jste vlastně uvězněný na lodi, kde vás nějaký pan X uvěznil a on říkal, že dokud nepřežije teda jeden z vás, teda myslím, že to tak říkal, že dokud nepřežije jeden z vás, tak nemůžeme odjet cíle lodi. Je to na nějakým odlehlým ostrově, takže a musíme vlastně se pozabíjet navzájem, ale pokud nás uvidí nějaký tenhle strážník nebo nějaká kamera, tak jsme vlastně v base za nás. A máme si jít promluvit s Bruno de barmanem, takže s barmanem si jdeme promluvit. Počkaj, kde to bylo? Počkat. Je to v Bčku. A to je? Bčko. To je navrch ještě, že jo? Ne, je to tady? To ty? Ne, to nejsi. To je v jinde, je v Bčku. Tady se nedostanu nahoru. Dobře. Tady? Tady stejný. Někde se tady musím dostat nahoru.
Tahle hra je zajímavá tím, že tu máte vlastně potřeby, které potřebujete dodržávat tyhle potřeby, jako třeba jít na záchod, číst, pít, spát a podobné potřeby. Potřebujete je splňovat, jinak byste to prostě, jinak byste smrděli a nesplnili byste ten úkol. Takže když už jsme tady, můžeme jít na véčko. Můžeme se odpakovat. A můžeme si mít ruce. Vím, že tady má někde, jo, tady má jsem tady. Tehdy jsem šel tady. Tady je ten barman někde. Tady. Jo, tu je. Jo, tady. Bonjour, mon ami. You've the look of... Dobře. What is this? I point you at the man, Biche Poche, I say. Find him and take his wallet. Dobře, takže se třeba posadíme. Jo. Ne, furt to jsou červený. Tady je zajímavý tímhle vlastně očičkem, že nemůžeme náš cíl zabít vtedy, protože je tu to, protože nás vidí kamera nebo něco. Můžu taky vzít. Jo. Dobře. Mám tady sedět, ne? Nebo mám s ním? Jsem tu, ne? Jo. Jsem tu. Co mám udělat? Tady si něco koupit? Si zatančíme. Třeba. Dobře, to máme dělat teď. A musíme spát, tak se půjdeme vyspat. Ale zatím nevím, co mám dělat. Přiznám se, moc téhle hře nepochopím. Je to dobrá hra, líbí se mi, ale já moc takovýmhle herem nechápu. Nevím, jestli jsem to zmiňoval. Nechtěl bych, aby to na mě spadlo. Je to první pohled a určitě jste už viděli, mě to nejde otevřít a musím jít spát, ale určitě jste už viděli od nás nějaký ten jeden pohled. Myslím, že od Snakea, Flamea a Pomeranča, takzvaného Douglasa. A to byl pohled na hru Dead Island Epidemic. A teď vidíte o mě, od Killera, tady ten pohled na hru The Ship single player. Nevím, jestli je to i single player mod, ale myslím, že jenom single player. Kde se dá spát? Kde ty lidi spí? Pojďte vítat, já nechci vítat, já chci spát. To byla, myslím, ta úvodní scéna. Tu je mrtvej černoch, ale kde se dá spát? Tu je nějaká dáma, tam je nějaká černoška, tam je další ženská. Já bych proskočila, nemůžu skákat. Tu už jsem šel, jak se můžu tu dostat? Nikdo mi to neřekne? Ne, asi ne. Tudy? Ne. Tudy? Ne. Tudy?
Ale dá se dostat aspoň dolů. Když nedodržuji takovýhle aktivity, tak taky nemůžu třeba běhat, jak vidíte, potřebuji spát a to je dost důležitý. Banka. Nepotřebuji. To je výtah. Já bych potřeboval spíš nějaký pokoj. Nějaký pokoj. Ne. Dobře, tady. Ne. Tady? Ne. Tady budou pokoje. No, omlouvám se. Něco na mě, jsem to omlouvám. Tady. Máte věci. To je fakt nějaký. Dobře. Takže základ bychom měli, tu se vychází. Chtějí něco prohledat, jo, už jsem hledal, tady něco, ne, dobře. Takže, máme něco udělat s tím barmanem, Bčku. Bok tady, jsme tady, takže musíme jít nahoru. Bčko, ne. Jo, tak. Ještě to nerozví, ta hoba, abych si ho popravil. Chci na Bčko, ne, že mě to dá na Bčko. Jede to? Ne, nejde to. Furt v Cčku. Takže musíme někde najít nějaké schody nahoru. Omlouvám se, v téhle hře se moc nevyznám. Jo, tady jsou schody. Ještě tak dobře, ale no, myslím, že už tu hodinu bych mohl mít nahranou. Nevím. Co teď? Dáme. Tady. Jo, jdeme. Dobře. Jsme tady. A co teď? Tak co, budu sedět tento? Já nevím, možná ho mám zabít. Slavím. Můžu zkusit. Ne, tady by nebudu, to nejde. Bych jako třeba odlákal lidi. Nic mě nenapadá. Musím peníze. Slyšení se dá dělat, tu se dá zatančit, ale ne. Jo. Takže vidím, že pan Snake už je konečně online, takže mohl bych tenhle první pohled na tuhle hru The Ship Single Player ukončit. A doufám, že se vám teda tenhle první pohled líbil. Zanechte když tak like, po případě odběr, pokud jste tady na Snake Teamu nový a takže já se s váma loučím a čus!